To není nějaký pokus o vzkříšení Star Treku, to je opravdu nový začátek, ale přitom překvapivě to je pořád Star Trek. No a takový byl Star Trek v podání filmového kritika Františka Fuky. Já vám děkuji a přeji dobrou noc. Tak jsme skoro na konci komentovaných událostí. Ještě se podíváme, co nás čeká zítra. Ptám se na to editora Jana Úředníka.